Takže Kubo, co říct k zápasu, povedený obrat? No, tak samozřejmě, no, tam ta první třetina vlastně nějakým způsobem bych řekl, že to bylo vyrovnaný, ale prostě oni z pár střel nám dali dva góly a trošku je to jakoby nakoplo. My jsme byli v útlumu, ale za plek pámu se nám podařilo snížit na těch 2-1 a furt jsme se drželi na rozstřel, no, že nám tam bylo rozhodující, že nám neodskusili na 3-0, to možná by bylo asi kritický, no, ale že jsme se furt drželi na rozstřel 2-1, 3-2 a pořád to bylo otevřený a hlavně po té pauze je ten rozjezd trošku pomalejší, no, takže možná to bylo i tím, že ty první dvě třetiny jsme nebyli tak v tempu nebo tak rozehraný, jak by to mělo být, no. Takovýhle obrat samozřejmě vždycky pomůže nebo hodně potěší mužstvo, protože co se budeme povídat, jako výhra třeba 2-3-0 je fajn, aha, a když se takhle otočí, tak to má větší váhu. Tak se jasný ještě kort vlastně s Brnem, který je hodně silný a vlastně hrajeme s nima o tu šestku, takže samozřejmě pozbuzující do dalších zápasů. Jak tebe těší, že ty jsi byl vlastně jedním z těch klíčových hráčů, který to vlastně převrátili na vaší stranu, tam si dal gól a pak si vlastně de facto připravil tu situaci před gólem na 4-3? No, tak je to pozbuzující, ale říkám, je dobrý, že prostě tuhle sezonu to tak nějak funguje všem lineám, prostě jednou dá jedna linea, po druhý druhá, takže je dobrý, že to nestojí jenom na jedný pece a možná to je ten klíč k tomu, že jsme tam, kde jsme. Je to právě o tom, teď jsi to vlastně naťuknul, že dneska Vicky vyšel s Frantou na prázdno a nebolelo to. Přesně tak, jako minulý zápasy zase nás podrželi oni, teď zase mi je to prostě o tom týmu a je to o tom, že všichni tam hrajou pro ten úspěch a nekouká se na to, jestli jedna linea dá nebo nedá, prostě snaží se všichni hlavně to hrát naplno a když se to nějaké lině povede víc, tak ty ostatní určitě jim to nezávidí a jenom jim to přeju. Jste vlastně prohrávali 2-0 po první třetině a ten gól přišel tam na konci. Taky dobrý poznatek, že to s váma nezamávalo, že to byl jednak zbytečný gól a na 0-2. Přesně tak, my jsme cítili, že by nás Brno jako vyloženě nějak úplně nemačká nebo nepřehrává, že nás prostě nedrtějí, tak jsme pořád věřili v to, že je to hratelný zápas a že s tím něco dokážeme udělat, takže možná i z toho důvodu jsme byli v klidu. Co to znamená v boji o šestku? Tak já nevím, zatím nic, no, zatím je to jeden krůček, no, protože nevím, jak ty hrajou pod náma, ale z těch zápasů dokonce je ještě spousta a může se stát cokoliv.